Nazdar lidi, já jsem Lukáš, tohle je Petr, skupina Mindplay. Vítáme vás u epického logu z Prahy. Co to tady provádíte? Tak jsme tady na pokoji. Řeknu vám jednu dost hroznou věc. Každý tady u sebe postele má zásuvku. Ovšem já ne. A teď tu máme další problém. Lukáš má kliku. Tohle to nechám. To bude prank, až někdo přijde chytný za to, zůstane mu v ruce klika. Kdo pak to klepe? Ale, koho pak jde to máme? This is prank. Jinak přátelé, samozřejmě veškeré poznatky z našeho výletu, hashtag MindPrague na Twitteru. Petr právě plně tweetuje, co zrovna plně tweetuješ, Petře? To bych ti to vyspojiloval, tak ti nemůžu říct. Přesně, běžte radši na www.twitter.com/mindplaypetr nebo zadejte hashtag MindPrague, tam to všechno máte. Musím tohle označovat product placement, myslím, že ne. To tady machruješ si, jako myslíš, že když máš větší foťák, tak jsi větší machr, jo? Nebo co jako? Tímhle nikomu držku nerozbiješ, ale tímhle tím už celkem ne. Ale s tímhle tím se dostaneš kamkoliv. Takže si to srovnáme. Tohle je lepší, jednoznačně. Tato je nula tady! Jak se vidíte, venku je krásně, my vyrážíme na tu po Praze a pár záběrů z toho asi uvidíte právě teď. Ale možná taky. Je můj věrný fanoušek tady. Ahoj, já jsem Honza, těší mě. Takovej sluha v podstatě můj, že jo? Mám být hrbáč nebo? No, spíš hrbáč, hele. A jestli někdy budeš na videu jako nezhrbený, tak si mě nepřej, jo? Petr má rozbitý deštník. Petře, co nám k tomu řekneš, k tomu? Stálo 40 korun, co byste chtěli, prosím vás. Mohli jsme si počít ty sekve, by byla sranda tady jezdit na těch sekve. Já bych řekl, kdybychom rychlejší. Ale jediný sekve, který já uznávám, je takový ten bez řídítek, víš co, takový ten, co má gogo, jenom prostě. Ten. Petr svačí. Už jsi skončila natáčet si směna, tak můžu svačit konečně. Co pak máš dobrého na oběd? Mám chleba s někým sýrem a zuzeným. A ty máš co pak, Davide? Loupáček. Loupáček. Hashtag loupáček. Legendární cedule z Prahy vs. Prachy, zdravím Janka Robeše. Vyjíždíme se na Karlův most, doprava houstne. Na Vyšehradě v tom, a jsou taky katakomby a tam jsou ty originální sochy uložené. Aha, s Petrem na cestách. No jo. Pánové, víte, co se mi líbí? Že oba vypadáte jako Kenny. Petr vytáhnul kapitánský šátek. Tak jaká je zatím recenze? Čeho? Rozhlička byla velmi poutavá, ale velmi obsáhlá. Nedostane, řekni nám nějaký vtip. Tak já vám řeknu vtip, jo? Ano. Vtip. To jste se smáli, co? To byl nejlepší vtip, co jsem dneska slyšel. Nechtěl bych mít teda před vchodem tady do nějaký prádelny nebo co to je. Takovouhle díru v zemi. Tady bydlívala bába kořenářka. Vidíte, jak to tady měla pěkné. Takový stolek tady. No kdyby do tady téhle kuchyně teda přišla hygiena, tak nevím. Tady to přesně vypadá jako u Jolandy ve studiu. Zlatá ulička je plná pozoruhodných věcí, že jo? A tady máme vodní hasicí přístroj ze 14. století. Po straně si můžete povšimnout novogotické přestavby. Celý návod je psán cyrilicí. A zvláštní pozornost věnujte prachu usazenému na vrchu. To je prach z původní omítky z 11. století. Ještě bys něco dodal rád, Honzo? No, povšimněte si také dobového zdobení Ústí Hadice. Já jsem tady domů za hraček, tak jo. Tady si můžete koupit staročeské trdlo, tady máme trdlo moravské. Takže to byl náš první den, my jsme teďka už na pokoji a za chvíli vyrážíme do divadla a Lukáš se vyjádří, že z divadla rozhodně nic učit nebude, takže... Bude vidět velký nic, když mám něco učit. Takže asi z toho nakonec nic nebude, takže se asi budeme těšit až zítra. Co se zase děje? Jenom já na to Dámy a pánové, večerní program v Praze, lov kešek a pro jednou jsem se vydal až hluboko, nebo spíš nízko, skoro do Vltavy, kam se vydávám po těchto schůdcích a jdu ji tam vrátit. Tak mi držte palce. Jestli to Filda přežije. Snad neskončím ve Vltavě. Tady není vidět nic ani tady. Už vystupuje z lobby, z luby. Jaké jsou vaše pocity? Akce byla zdárně dokonána. Keš je na svém místě a my můžeme jít dál. Ovšem, nevím, co na to řeknou mé taneční boty.